Když jsou teda ty Vánoce, tak prožijem je v klidu a uprostřed Vánice přestanem vnímat bídu. Vystojíme v klidu přece kilometr v Lidlu, aby doma bylo ještě něco navíc k jídlu. Poprosíme Home Credit, Cofidis a Zonky, aby Ježíšek nadělil navíc o dva dárky. A z Vánoce budeme do července křísit a dalších svátků vánoční děsit. V lednu užili bychom si povánoční slevy, to by se nesměly objevit prapodivné jevy, kdy po Vánocích těžko hledám dvacku na rohlíky, tohle přece pozbývá i procento logiky. První půlrok šetříme si na nějakou dovču, když nevíde to pojedem aspoň navštívit babču, sotva po návštěvě babičky hurá do školy a rodiče za cvičky a sešity solí. V září už jsem v obchoďáku viděl ozdobu. Přispějte nám, pane, na Vánoce v dětském domovu. Pod Prahově písničky už připomínají Ježíška, pod stromečkem nesmí chybět autoleštička. Říjen už je v plném proudu vánoční soutěže, pomůžeme vám utáhnout sváteční otěže. Nakupte jen za 5 000, máte velkou šanci, že vyhrajete naspět zlomek financí. Listopad je masakr, začíná první vlna, nejedna pokladna už je v Kauflandu plná. Nejsem přece blázen, nakoupím už radši teď, důchodci ale ve čtvrtek tvoří silnou zeď. Prosinec je šílenství, Vánoce v plném proudu, obchodníci šijí na nás svou slevovou boudu. Nervozita na dávky obchodákama vládnou a já necítím atmosféru Vánoc žádnou. Vše vyústí v jeden večer 30 minut radosti, úsměv dětí, kapr v puse a v žaludku sladkosti. Pohoda a klídek přijdou s prvním svátkem vánočním, narušíme je však počítáním peněz tradičním. Není to však v konec všechno v lednu zase odznova, jak přikazuje Česku ekonomická osnova. Vánoce přece musí mít každý k smrti rád, konto korent je náš věrný kamarád. Já na Vánoce dávám tradicím hezkou tečku, oběd vám i večeří milé rád v KFCčku. Bavím se nad ovcemi, co spěch je provází, a v tu chvíli mi vůbec nic neschází. Doteď jsme ale jenom dva, často možná změní, kdy do Vánoc i já vrazím celé naše mění. Prášky na tlak žaludeční v řady u ženusy, a na skutečné Vánoce vzpomenu si.